Všem vám přeji hezkou neděli a vítám vás u videa. Ti, co mě sledují, tak ví, že neděle je u nás sladká, takže já jsem si dnes připravila ingredience na vláčnou bublaninu. Byla jsem v Kauflandu po 8. hodině večerní a po 8. hodině večerní zlevňují ovoce, zeleninu, tu, kterou přes den nedoprodali, a já jsem si koupila čtvrtkilové borůvky za 22 korun, takže jsem je tam nemohla nechat, musela jsem si je vzít, protože jsem věděla, že na neděli bude něco sladkého. A borůvky jsou opravdu velké, takže je využiji na bublaninu. K tomu potřebuju 100 ml mléka, 3 vejce, čtvrtku másla, 1 řecký jogurt 140 g, lžičku nastrouhané kůry citronové, kypřící prášek, vanilkový cukr a moučkový cukr. Borůvky ty si vyndám, nebo ne vyndám, ale propláchnu je v té nádobě, protože je děrovaná, takže se to hezky i propláchne. No a vajíčka ty si rozklepnu, budu to dělat z celých vajec. Takže to by bylo pro začátek a sejdem se tady. Ještě jsem zapomněla dodat, že tady v misce mám odváženo 30 deka polohrubé mouky. Vajíčka jsem si rozklepla do misky, přidám si tam půlku změklého másla, vanilkový cukr, 3 vrchovaté lžíce moučkového cukru, lžičku citronové kůry nastrouhané a takhle, jak to mám, vyšlehám. Když jsem si to vyšlehala, tak si přidám 30 deka polohrubé mouky, jeden ten jogurt si tam dám, a 100 ml mléka, jeden prášek do pečiva a opět prošlehám. Když mám vše ušlehané, tak si vemu borůvky a odeberu si 3 vrchovaté lžíce těch borůvek do nádoby. Ty si dám na stranu a zbytek borůvek zamíchám do těsta. Když mám míchané borůvky do těsta, těsto si vyleji na plech. Já mám plech velký 25 cm na 35 cm. Použila jsem na to plech menší, ale pokud budete chtít dělat bublaninu a budete mít víc borůvek, tak je dobré na velký plech dělat z půl kila mouky. Takže si to hezky rozetřu po tom plechu s těmi borůvkami. Až to budu mít, dám do trouby. Já odhadem 30 minut na 180 stupňů, ale s určitostí, jak dlouho jsem to v troubě měla, tu bublaninu vám řeknu po dopečení.
Zatímco mám bublaninu v troubě a peče se, tak tady, jak jsem si odebrala ty borůvky, ty tři lžíce, tak si k ním přidám jednu lžíci. Budu se snažit zarovnanou lžíci moučkového cukru a připravila jsem si tyčový mixer a tím si to rozšlehám a udělám si dip k té bublanině. Bublanina je dopečená, měla jsem ji v troubě přesně půl hodiny. Dip k té bublanině mám ušlehaný, takže pak už jen až vychladne nakrájet a ukážu vám konec. No a tady je závěr vláčné bublaniny, na které jsem použila borůvky s dipem a ozdobené jednou borůvkou a lístkem máty, která se k tomu velmi hodí. Takže na každý ten talířek při podávání dám trošku toho dipu, který je k tomu opravdu dobrý. Loučím se s vámi, přeji vám, abyste se měli hezky, abyste se měli i dobře. A závěrečná cena vláčné bublaniny mě vyšla na 77 korun. Tak ahoj, příště.